Takže za lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. Dneska tady máme mapu Brno-Líšeň, pojedeme linku 78 z Židenic do Modřické Olympie a máme tady dneska krasavce Solaris Urbino 18 čtvrté generace, konkrétně vůz 2661 dopravního podniku města Brna. Tento repaint jsem si tvořil sám, takže si ho tady dneska představíme a budete ho mít dole v popisku na stažení. Takže jdeme si ho prohlídnout a můžeme vyrazit na linku. Takže jak jsem na úvodu říkal, je to teda Solaris Urbino 18 čtvrté generace v barvách dopravního podniku města Brna. Takže si to teď trošku prohlídneme. Ze zadní části tady máme evidenční číslo, nějaký nápisy, piktogramy. Tady z boku potom máme zase nápisy, evidenční číslo. U dveří takhle máme krásně piktogramy vozíčků, nebo tady vlevo máme kočárek, to stejný i u těch zadních dveří. A u všech dveří máme i piktogram, ono je to hodně rozmazaný, ale piktogram systému pípni a jeď. Zepředu tady takhle máme krásně piktogram vozíčkáře, zase evidenční číslo. A jak zepředu, tak zezadu tady máme SPZ-ku, která sedí, je to 2BK6484 a máme tady hezky na dolní nebo spodní straně toho rámečku SPZ-ky, tak máme právě tady ten nápis Jezdíme pro vás, dopravní podnik Brno.cz. Tak z levé strany taky máme klasický popisky toho autobusu. Jinak pomocí setvaru jsem ten autobus uspůsobil tak, aby co nejvíc seděl právě té brněnské předloze. To znamená, máme tady velký posuvný okna. Na pravém boku máme takhle dvě jenom na téhle straně a na levém boku máme tři tady v té přední části a v zadní části potom máme dvě posouvací okna. Máme tady tenhle typ zrcátek, takový větší, modernější zrcátka. Nemáme tady střešní okna a to je tak asi všechno, co se týče právě úprav tady tohohle autobusu na exteriéru. V interiéru potom máme tady takhle tyto sedačky. Sedačky jsem pouze jako přebarvil, to znamená, máme tady tu spodní část sedačky, máme takovou šedou, vrchní část a celkově ten skelet té sedačky je z červeného plastu, tak jak to máme prostě v Brně. Takže za mě vypadá ten interiér jakože fakt dobře. Jsou to i ty správné typy sedaček, je to výrobce sedačky, je myslím Kiel. Máme to tady, nemáme to tady napsané, ale normálně to tady bývá ze zadu té sedačky, ale tady to není. Takže takhle vypadá interiér. Jinak mám tady pomocí setvaru nastavený i tady tento odbavovací systém. Je to nějaká polská verze toho systému pípni a jeď, jsem tak jako pochopil, jo, takže tady taky platíte kartou. Bylo to asi nejbližší tomu brněnskému systému, co tady ve hře nějakým způsobem jde nastavit. Tak jo, takže to by bylo asi z tohohle repaintu tak jako na ukázku všechno. Dole máte teda v popisku videa odkaz na stažení a my se můžeme vydat na linku. Tak, my máme teda za necelý 2 minutky odjezd, takže si tady na palubáku nastavíme tady hezký náš kurz, takže jedeme za minutku a půl na Modřice do Olympie. Tak, můžeme si teda nastartovat autobus. Máme tady motor DAF a převodovku Void. Ještě si tak ukážeme, když takhle rožnu světla, tak tomu autobusu dokonce i funguje přisvěcování do zatáček, jo, a i když takhle dám blinker, tak funguje, ale musíte mít zaplý světla. Bez světel nebo jenom s tím denním svícením to samozřejmě nefunguje. To je taky nastavený pomocí toho setvaru. Fakt ten autobus se dá krásně uspůsobit, prostě ten Ivoto, ten autobus fakt jako nastavil celkově úplně strašně dobře. Tak, můžu odbrzdit. Zařazený bych tam měl mít, ale nevím, proč to nechce jet. Tak už jsem na to přišel, měl jsem to zabržděný, ale zastávkovou brzdou nebo staniční brzdou. Tak, tady můžete teda vidět novou verzi právě této mapky. Máme tady nový nástupní zastávky, výstupní zastávka byla tam za náma, jak jsme stáli. A to je jediná výstupní zastávka pro všechny vlastně linky, co jezdijou a co končijou v Židenicích na nádraží.
Tak, já mám už teďka odjezd, takže jenom lidi, co nastoupí, tak můžeme vyrážet. Tak šup. Tak, paráda. Můžeme vyrážet. Venku máme minus 7 stupňů, takže si tady trošku zatopíme. A ono si to potom bude, ten autobus si to bude regulovat sám. Tady je takový automatický topení. Myslím, že to udržuje nějak tak 19 až 20 stupňů uvnitř autobusu. Takže když to klesne nějak moc, tak se zapne topení. Naopak právě když už je tam těch 20 stupňů, tak se to topení vypíná automaticky. Tak, na starou osadu máme čas 2 minutky, to je úplně v pohodě. Tady nejspíš budeme stát na tom semaforu. Jinak co se týče i úprav tady toho autobusu, tak jsem si upravil i ty madla nebo ty tyče uvnitř vozu, to znamená, že jsou takhle stříbrný. Protože v základním tom repaintu jsou, myslím, žlutý, stejně jak ty madla u těch dveří. Ale právě takhle to ten autobus v Brně má, takže má na dveřích žlutý madla a tyče normálně jsou stříbrný. Takže jsem rád, že to tak šlo nastavit a podle mě se docela povedly i ty setačky. Vypadají jako docela věruhodně. A celkově ještě, když se na ten autobus podíváme zvenku, tak vypadá fakt slušně. Fakt jsem z toho repaintu nadšenej. Hrál jsem si s tím asi 5 hodin. Bohužel ještě nejsem v tom tak zběhlej. Ale je pravda, že to zase nebylo úplně bůh ví jak složitý. Celkově to usnadňuje hodně ten autobus. Já už jsem tady to video měl vydávat v pondělí, to jste možná někteří zaznamenali, ale pak mě Marvy upozornil, protože já to nahrávám na té Marvyho stránky, ten svůj repaint, tak mě Marvy upozornil na pár nedostatků, který by ještě šlo docela snadno vyřešit. Byly to právě ty nálepky okolo dveří, ty piktogramy právě toho vozíčkáře nebo toho kočárku. A pak ještě mě tam chyběly ty mlhovky, to jsem si vůbec toho nevšiml. Nakonec jsem si je tam pomocí setvaru právě jako nastavil. A myslím si, že a ještě jsem měl jiný nebo špatný typ fontu právě na evidenční číslo. Nebo ten font jako takový jsem měl dobře, ale nebylo to tučně to písmo a měl jsem to trošku dál od sebe. To můžete vidět vlastně na té fotce, kterou jsem sdílel na YouTube. Tak to byla ta první verze a tahle už je vylepšená a myslím si, že líp já to už dokázat asi jako nemůžu. Tak, tady přijíždíme na starou osadu, kde nám končí šalinové linky 2 a 5. Tady nám teda čeká hodně lidí. Tak všichni nastupují dozadu, to je dobrý. Aspoň tady nebudu mít zimu. Jinak v kabině nic upravovaný nebylo. Tady zůstalo všechno stejný. Nevím ani, co bych tady upřímně upravoval. Jinak máme dneska docela pěkný zimní den. Je hezky sucho. Aspoň teda na silnicích. Nějaká námraza na chodníku možná bude. Jo, my už máme zpoždění, asi říkám. A nějaký sníh se tady ještě okolo silnice takhle drží, ale silnice jsou hezky suchý, vůbec to neklouže, takže to je paráda, to je takový ten nejlepší zimní den asi. A on je docela pomalu, takže bych tady si takhle mohl vydobít to místo. Tak, máme tady 60, takže můžeme valit 60. Gajdošova je až za chvíli.
A teď se nám seplo to topení. Kolik teď vlastně máme? No, 3 stupně jsou v busu, no, nic moc, je tady fakt kosa. Ale ono se to vytopí hodně rychle. A tím, že tady máme dveře právě i na poptávku, tak nemusíme otevírat všechny dveře autobusu vždycky na každé zastávce. Tak, počkáme, až nám nastoupí. Trošku jsme to zpoždění dohnali, protože my jsme tam chytli tu zelenou, to je pravda. Od staré osady, tak jsme tam chytli zelenou. Což nám hodně pomohlo. Takže zpoždění bylo dohnáno. Tak, já tady pojedu doleva. Co oni tady vymýšlejou? Já tady musím do levýho pruhu. Jasně, oni se teďka všichni tady naserou krásně od toho pravýho. Na dělnický dům máme ještě minutku. A ono to nějak tak asi vyjde, no. Protože teďka tady budeme stát. Nebudeme. Já to stihnu, ale teď najedu asi na obrubník, no. Tím zadkem jsem tam trošku najel, ale tak to se stává, no, občas. Každopádně budeme mít tady trošku čas na dělnickém domě, takže si ještě prohlídnem maličku autobus zvenku. To asi budu teď dělat jako skoro každou zastávku, protože já se na ten autobus nemůžu jako vynadívat. Fakt tady tenhle autobus se mně strašně líbí, nebo tady ta kastle. Proto mám rád tady Brně trolejbusy 27TR. Strašně hezký kastle dělá ten Solaris teďka. Tak, tohle nechci, chci F3 teda. Takže tady už aj můžeme vidět na těch panelech, že jo. 78, Modřice Olympia. Krásně všechno funguje, jinak to logo Solarisu není černý. Ono je to akorát moc kvalitní textura a bohužel ta hra to nějak nezvládá, takže takhle to má vypadat jako normálně, no. Jinak jste si možná říkali, že ty textury nejsou bohužel jak kvalitní. Já teda mám v tom peku, jsem je udělal kvalitní, ale já jsem si to rozlišení těch textur zmenšil na polovinu, protože třeba na téhle mapce, právě na tom Brně tady, tak se mě nechtěl ten autobus načítat pěkně, jo. Byly tam zvenku černé textury. A to je právě tím, že ta hra to už nezvládá. Zastavujeme tady. Jo, zastavujem. To jsem normálně nevěděl. Takže tady zastavujem, OK. A máme už zpoždění, takže můžeme jet. No, takže ta hra to už nezvládá a právě pak to hodí na autobusu černé textury. Takže jsem si ty textury svoje zmenšil na polovinu. Ono to má 4096x4096 pixelů. A já jsem si to teda zmenšil na polovinu a teď to funguje úplně úžasně. Autobus se právě celé hezky načte, ale jsou prostě ty popisky trošku nekvalitní, no, potom. Jinak v tom packu, který jsem právě vydal, který si vy stáhnete a máte tam ten repaint, tak tam máte jak ty kvalitní textury, tak i ty textury s nízkým rozlišením, kdyby náhodou jste jeli nějakou mapku, která je prostě náročná, třeba to Brno, že jo, tady tohle, tak tady prostě jsou potřeba ty textury s tím nižším rozlišením. Tak, zastávka Malá Klajdovka, ta se nachází hned tady. Autobus už nám pěkně topí, no už tady máme 8 stupňů, pěkně to stoupá. Tak, tady před náma Malá Klajdovka.
Já doufám, že si budu pamatovat celou tu trasu 78, ale asi bych měl, protože párkrát jsem tu celou trasu si projížděl, jako v reálu. Tak a tady jedeme určitě doprava, doleva teda. Už ani ty vole nezvládám strany, super. Je strašně široký ten právě ten výřez v tom ostrůvku. Tak, zavřu si tady u sebe hezky. No takže ona, ta 78, mě je strašně blízká, protože já jsem docela dost dlouho, v době, kdy jsem chodil na základní školu, a pak i na střední, tak jsem bydlel v Modřicích a jezdil jsem na základku do Chrlic. Takže jsem jezdil vlastně 49 k Olympii, tam jsem přestoupil na 78 a 78 jsem využil vlastně jenom krátce, protože jsem jel buď to jenom na Šromovou, což jsou od Olympie, myslím, 3 zastávky. A nebo jsem jel až na Chrlický náměstí, což je hned zastávku za Šromovou. A tady nemusím otevírat. Takže jsem tu 78 asi tak moc nevyužíval, ale je mě prostě ta linka strašně blízká, no. Takže jsem rád, že si teďka tady můžu v OMSI konečně projet 78 a ještě s pořádným autobusem. Je teda pravda, že v době, co jsem já chodil na základku, tak tady ty solary si tam ještě neexistovaly, takže to tam ani nemohlo jezdit. To byl tak rok 2012. To ještě jezdili na 78 solo autobusy. A 2012, možná 11, a i 10, no nějak tak to bylo. Tady nějak to období. A to tam ještě jezdili krátký solo sedmistovkový karosy, no. Takže to bylo jako hustý svezení. A pak nějak od roku snad 2014, něco takového, tak tam začaly jezdit právě kloubáky. Což jako je fakt hustý, no. Ale asi to bylo potřeba, protože samozřejmě Olympia, to obchodní centrum Olympia je strašně moc využívaný. A hlavně před vánočníma svátkama tam jako to je šílenost, jo. Kolik tam jezdí lidí, hlavně autem, teda tam je v té Olympii je blbý, že tam vede jenom jedna cesta k té Olympii. Takže tam se to prostě zacpe autama a nejde z té Olympie, z toho areálu prostě nikudy vyjet. To je otřesný. Tak, tady nám končí linka 25, mám takový pocit. Se podívám na ten označník. Jak to uvidím. Jo, tady nám jede linka 25 a i 26. Co jsem mačkl? Já jsem asi vyřadil nějakým způsobem, nevím jak. Dobře. Tak, můžeme vyrazit na cestu. Ne, můžeme si vyrazit. A i ta Olympia, teda mimochodem je v téhle verzi tady té mapy, je přepracovaná, lehce teda, ale už je tam ten zvlášť nástupní ostrůvek právě pro linku 78, který je takhle v reálu. A pak jsou tam teda v reálu zvlášť ty nástupní ostrůvky na linku 510, Olympia bus, anebo 49. To tam takhle bohužel tady v té hře není, ale aspoň v té hře má 78 svůj vlastní nástupní ostrůvek, tak jak to má být. A přibylo tam právě pak ještě dozadu ta odstavná smyčka, která tam taky v reálu je, takže to všechno tam přibylo. Já už jsem to tady viděl,
Takže jsem si říkal, že to bude zajímavý, když pojedem právě do Olympie, protože do Židenic a nádraží jsme už jeli docela hodněkrát. Tak jenom se teď tady radši podívám, ale my jedeme doprava, jasně. Oh, tak tohle jsme teda nestihli. Co se dá dělat? Jak do budoucna jsem si říkal, že bych mohl vytvořit i jiný evidenční čísla, ať pořád nejezdíme třeba s jedním vozem, a oni se jako ani v reálu jako moc neliší od sebe. Jo, nějakýma drobnostma. Všiml jsem si, že ty novější mají tady místo toho modrýho piktogramu, prosím pust mě, tak mají takový oranžový, který jde asi, bych typl, že jde prostě líp vidět, tak proto tam je oranžová barva na něm. Tak, doufám, že nikdo nepřechází. My se tady s tou housenkou stočíme. Ale ne, s tím autobusem se jezdí fakt hodně dobře. Má hodně dobře zmapovaný jakoby ten model, takže zatáčí to hezky, jo, ten zadek právě nějak jako neujíždí. Ty já zase nevím, jedeme tady doleva, že? Ne? Ty jo, teď jsem teda z toho, ale... No, já se tam musím jít podívat takhle přes F4, protože... Já nevím, jestli tady nechybí navigace. Linka 78, no jasně, chybí. Tak tady chybí navigace, protože já vím, že jsem tu linku 78 už z té Olympie jakoby jel. A jel jsem právě tady zleva. Ještě jsem se podíval, tyjo. Kdybych tady neodbočil, tak nevím. Nevím, kde bychom se otočili. Tak trošku jsem přijel ten označník, ale tak co se dá dělat? Zatím zpoždění jenom 1,5 minutky. Minule, když jsem se pokoušel natočit linku 78 v opačném směru, pak se mě nějak to video nelíbilo, tak jsem ho smazal. Tak jsem měl v Židenicích, jsem dojížděl s 5-minutovým zpožděním. Takže minutka a půl je úplně... Je úplně nic, jako jo. Na té 78 se dá nabrat hrozný zpoždění. Jak je to strašně dlouhá linka, tady zjízdní dobou 3/4 hodiny, tak to je prostě katastrofa. Tak, jedeme až, jasně, až tam jedeme doprava. A na tu L-plovu máme ještě minutku, necelou, 3/4 minutky. Ale... Jak říkám, dá se to tady strašně moc ztratit ten čas, takže... No tady mám být 50, ale... Jedu trošku rychleji, no, tak co se dá dělat. Tak, tady je docela takový nepříjemný odbočení. Je to tak jako nepříjemně nahoru. Ten autobus se tady jako docela dost zlomí. Tak, ale chytl se, takže dobrý. Nenechá nás tady. A i příjemný zvuky má ten autobus. Takový prostě tichý, tak my jsme docela daleko od toho motorového prostoru, ale... Ale jako fakt je to takový tichoučký, krásně to řadí, pěkně to prostě jezdí a jsem s tím autobusem jako fakt spokojený. Jak už jsem několikrát říkal, tak v jiných videích, tak ten autobus je placený. Můžete si de facto ten Ivův Patreon, Ivo je autor tady tohohle modelu, tak můžete si ho vlastně koupit jenom na jeden měsíc za 100 korun. Jo, tam je měsíční poplatek 100 korun.
Je pravda, že si ho fakt můžete koupit jenom na jeden měsíc, stáhnout si ten autobus a pak zase to členství deaktivovat. Ale samozřejmě on ho fakt docela často aktualizuje, updateuje, takže já si to prostě platím každý měsíc, už asi 3/4 roku a dostávám prostě pravidelné aktualizace. Teď třeba přidal 12-metrovou elektrickou verzi, jsou tam s tou, ta elektrická verze mimochodem je s tím dotykovým, s tou dotykovou palubní deskou, což je úplně masakr. 18-metrová elektrická verze tam zatím není, ale ta totiž je chystaná do toho DLCčka oficiálního, který bude i na Steamu. A to bude z toho Berlína, linka 200, takže na to se fakt těším. A rozhodně si to DLCčko koupím a udělali moc dobře, že zvolili právě pro tohle DLCčko ten EVOV Solaris, protože si myslím, že díky tomu to DLCčko bude mít grády. Protože co si budem, tak některý DLCčka oficiální do OMSI tak jsou jako docela nic moc. No. Nebo spíš nejsou nic moc. Bacha ty obrubníky. No ale ta cesta nám docela dost utíká, protože za chvilku už budeme skoro ve Slatině. No a ze Slatiny už jenom Tuřany, Chrlice a jsme v Modřicích nakonečně. Jako ono to ještě bude teda samozřejmě trvat, že jo. Ale tak co? Jako on ten autobus není línej, ale teďka teda pomalu zrychluje. Tady ten kopec je fakt blbej. Celkově to Brno je celkově tady jako takový kopcovitý, ale tady v té části je to úplně extrémní. A když jedete tady z druhé strany a je ještě náledí, což se dá samozřejmě v OMSI nastavit, tak máte pak co dělat, abyste to tam jako ubrzdili, no, když se tam odbočuje doleva. Občas je to prostě masakr. Tak, musíme to teď co nejrychleji odbavovat ty zastávky. Chtěl bych to zpoždění trošku dohnat. Ale nevím, jestli se mě to povede. A tím, že to topení už docela stlumilo, no už tady máme 19 stupňů. To je úplná pohodička. Jako fakt to funguje dobře. Autobus má samozřejmě ani klimatizaci, takže v létě se dá hezky ten autobus vychladit. Tak, to je docela prudká zatáčka. Tak tady do levýho pruhu. Tak a příští zastávka je ta Jírova. A tady končí právě linka 25. Která jede teda v reálu až na Osovou, ale tady je udělaná až nebo jenom po Mendlovo náměstí. Ale i po ten Mendlák to jako samozřejmě dostačuje. Tak teď nevím, kde máme tady zastávku. Jestli ji máme tady, ale myslím si, že ne. Ne. No jasně, my máme až tam, kde stojí
největší hromada lidí. Jo, takže tady na Jírové právě končí trolejbus 25. Napadlo mě, že bych někdy mohl natočit video zase tady s tím Solarisem, protože tím, že jsem si s ním dal takovou práci, tak ho určitě nevidíme na videu naposledy. A že bych mohl zajet linku 25, sice vím, že to je trolejbusová linka, ale mohl bych nasimulovat jako nějaký třeba náledí na trolejích, jo, že se projedeme v nějakým mrazivým počasí, nebo prostě nějakou obyčejnou zálohu za nějaký trolejbus, což jako může se samozřejmě stát, když se něco stane. Takže jo, nějaká závada prostě na trolejbusu, tak může se vyslat klidně i autobus. Náměstí Karla IV. A vzhledem k tomu, že na té 25 se jezdí právě trolejbusy 27TR, tak hlavně 27TR, tak prostě tady tohle je dokonalá náhrada. Normální cestující si myslím, že ani nepozná, jestli přijelo 27TR nebo Urbino 18, takže ono je to jedno, protože ta kastle je prostě stejná. A za mě je to fakt nejhezčí, já už jsem to říkal několikrát, ale je to nejhezčí kastle, jo, jak na trolejbus, tak na autobus. Je to strašně moderní, má to fakt jako moderní tvar, je to takový ostrý, hranatý, fakt se mě to líbí. Zároveň třeba i ty světla přední se mě líbí, jak jsou takový minimalistický, jo? Nejsou to žádný obludy, jenom prostě dvě takový ledkový, dva takový ledkový kruhy. Jo, jako fakt se mě to líbí. Tak, teď nevím, jestli tady, anebo jsme až někde, jo ne, tady ne. Tohle je zastávka jenom pro jiný linky. Jasně, to jsem úplně čekal, že to auto mě tam vede. Ach jo. My jedeme až tady za roh. Krásně úplně se s tím autobusem dá manévrovat. Tady se nám hodně lidí mění, protože samozřejmě můžou odsaď teoreticky přestoupit na linku 8. Tam byla vlastně konečná zastávka linky 8, Šalinové linky 8, Líšeň Mivkova. A my pojedeme teďka kolem dopravního muzea. Karolíny světlé. Tahle zastávka si myslím, že není v opačném směru. Že tam máme to dopravní muzeum a pak je tam, no, muzeum dopravy a pak je až náměstí Karla IV. Takže tahle zastávka bude jenom v tomhle směru. Což je zajímavý, protože nevidím důvod. Ale pár lidí tady vystoupilo. No ale vyjíždíme prostě se třema minutama zpoždění, to už není úplně nejlepší. Takže trošku to budu hrnout, ale zase ne moc, protože nemůžu jezdit 70 po městě. Tak, tady napravo se teda nachází muzeum dopravy. Docela velký paradox je, že já jakožto velký fanoušek dopravy, tak jsem tady nikdy nebyl, i když to mám docela dost blízko. A vlastně můžu si tam kdykoliv zajet, jenže prostě to člověk pořád odkládá, nemá čas, no a pak najednou zjistí, že tam nikdy nebyl, že? Letecká.
Tak, zastávka letecká. Ta nevím, jestli je někde tady před tou křižovatkou, ale to asi těžko. Takže ta je až tam dál. Tak, tady je docela blbý takový projetí právě touhle křižovatkou. Tady na té zastávce už jsem kolikrát viděl situace, že prostě autobus tady chvilku stál, protože odbavoval zastávku, tak auta ho protisměrem přes ten ostrůvek prostě objížděli. Což to je jako fakt na facku. To je jako nejlíp na to, aby mu sebrali jeho očkovací průkaz, protože tyjo, to je fakt jako... To jsou prasárny, jo. Tady opět přichází krásný ukaz toho, jak neumíme prostě už pěšky ujít ani 500 metrů. Protože tady po 200 metrech máme hned další zastávku. Úplně zbytečně. Mohla být prostě někde jedna zastávka uprostřed tady těch dvou a stačilo by to. Ale ještě tady na téhle lince, na 78, uvidíme krásný úkazy toho, že ty zastávky jsou někdy fakt zbytečně u sebe. Tak, tady se vždycky aj v reálu z protisměru, tak se tady jede strašná petelice vždycky. Všichni tady jedou hrozně rychle, protože to prostě svádí, jak je to rovný. O, tam jsou sice takový zpomalovací retardéry, ale dá se to hezky tak jako takovou myškou se to dá hezky obět, takže to vůbec nepomáhá. Naopak to v člověkovi vzbudí takovýho toho závodníka, který to chce prokličkovat. Tady je naše zastávka. Ale nikdo nevystupoval ani nenastupoval, takže jsem z toho venku. Dobrý. To už bych asi neubrzdil, no. Ne, asi, ale určitě. Jo, já tady musím... Tak to jsem posral, to přiznávám. Tady jsem ani nevěděl, že je samostatný pruh. To nevím, jestli tady v reálu je, to si myslím, že ne, upřímně. Jasně, teď tady pojedou všichni. Tak ty už mě pustíš. Tak, zastávka Slatina rozcestí. V tomhle směru máme tady za kruháčem. V opačném směru je za náma už byla ta zastávka. Jsem ani nevěděl, že byly otevřeny i zadní dveře, jo. OK. Teď mě nějak klesly FPSka. Doufám, že se to spraví, protože vůbec nevím, co to mohlo způsobit. Ale docela dost teďka mám jako fakt nízký FPSka. Kolik mám? No, 18 FPS. Super optimalizace OMSI. Tohle mě prostě na tom OMSI fakt jako mrzí, jo. Že ta hra nevypadá bůh ví jak dobře. A je prostě takhle blbě optimalizovaná, no. Jo, kdyby to byla nějaká grafická bomba, tak neřeknu, ale... Grafická bomba to fakt jako není, jo.
slovo náměstí. Tak a tady je další úkaz, jo. Tady jsme teďka měli zastávku Krejčího. A tady je Přemyslovo náměstí. A taky, ty zastávky jsou docela blízko od u sebe, ale teda není to ještě tak hrozný. A už se to neseká, konečně. Není to tak hrozný, ale další zastávka, ta bude, ta je hrozně blízko. Aspoň doufám. Ale tady, jo, tady je to, tady v tom úseku jsou ty zastávky hrozně blízko u sebe. Tak, všichni nastupují předníma, jasně. Jo, vlastně odsaď, já už vidím další zastávku. Jako sorry, ale tam jsem pěšky reálně za 3 minuty. To je úplně zbytečný. To je jako no comment prostě, no. To se mně nezdá jako simulátor řízení autobusu, ale jako simulátor zastavování. Prostě člověk furt zastavuje. Jasně, ještě aby nám kurýr z DPDčka taky dal přednost, že? Tak, naštěstí tady nemáme až tak velkou kolonu. Ale občas tady samozřejmě bývá. Protože z druhého směru tak máte 3 pruhy. Tady je jenom jeden. Doufám, že to tak je i v reálu, ale myslím si, že i v reálu je tady jenom jeden pruh. Z tohohle směru. No ale i tak si chvilku počkáme tady na té zastávce. Na té zastávce, na tom semaforu. Každopádně už se začínáme pomalu dostávat do oblasti, kde to docela dobře znám. Protože v Chrlicích jsem bydlel asi 10 let. A v těch Modřicích jsem bydlel tak 5-6 let. Asi víc. No, to bude tak na stejno vlastně. 10 let v Chrlicích, 10 let v Modřicích. Takže Modřice bohužel tady ještě nemáme, ale je tady linka 2. Já nevím, jestli je tam vymodelovaná teda konečná Modřice smyčka. Ale je tady Šalinová linka 2, což já teda asi nikdy zkoušet nebudu, protože řídit tramvaj nebo šalinu v OMSI mně přijde strašně divný a není to prostě tramvajový simulátor v žádném případě. Takže, ale je tady prostě konečná linky 2, mám pocit, no. Takže nějak ty Modřice tady už trošku jsou a já si myslím, že bychom se někdy mohli dočkat třeba linky 49. Bylo by to úplně pro mě top, protože 49, 78, jak už jsem říkal, tak jsou moje dvě nejoblíbenější a nejbližší, mně nejbližší autobusové linky, no. Tyjo, ale tak... Co je... Já už tady čekám jak dlouho. Tak já si takhle zabrzdím. Já nevím, ale... Teď ta zelená tam už přece musela být. A jestli tam už ta zelená byla, tak... Jsou tady nějak seknutý a já je auta. Tyjo, co ta Fabia tam dělala vzadu? OK. Nevím, teď... To přece nemůžeme mít tak dlouho červenou. Tyjo, co já vždycky zmačknu, že si takhle vyřadím. A, už jedem. A jo. No tak tohle je ale fakt nějaký divný teda. My už tady reálně stojíme tak 2,5 minuty. No nic, takže já ještě budu nějakou dobu čekat, pokud to nepůjde, tak to budu muset nějak projet, takže... Zatím trošku zrychlím video. No nic, čekal jsem fakt dlouho, bohužel ta zelená tam ani tak nepadla, takže jsem to prostě projel, mám brutální zpoždění, 5 minut, no, na Řípskou jsem dojel prostě s 5minutovým zpožděním. Takže úplná paráda.
Jinak tady na černovických terasách, tak jsou také dobrá automička. My kolem ní tak trošku pojedem. Je to samoobslužná automička. Ale je to fakt dobrá myčka. Tady právě vlevo, jak vidíte ten nápis IKEA, tak když vjedete do toho areálu a dáte se hned v tom areálu pak doprava, tak tam je fakt dobrá babka. Nejlepší v Brně prostě. I když bydlím v Žabinách, tak sem tam občas zajedu. Sem tam si tam jako zajedu, no. Teďka v zimě teda samozřejmě ne. Tak, Slatina závod. No a ještě jednu zastávku, respektive dvě zastávky teda, a budeme v Tuřanech. No a pak už to máme blízko. Pak už jenom Chrlice a Modřice Olympia. Tak, tady mám 60, takže ho budu nějak tak dodržovat. Aha, já jsem myslel, že tady je ještě vepředu nějaká zastávka. OK, tak asi ne. Takže jenom za křížkem a to je zastávka v takovým esíčku tam, takže... OK, tady projíždíme dálnici D1. Tak tady opatrně. Jinak tady vlevo si můžete všimnout brněnskýho letiště. Je to teda fakt malý letiště, ale je pravda, že když někdo chce někam letět, tak dává větší smysl letět třeba z Vídně. Tak, ten jako nastupuje nebo ne? Ne. Okay. Dva lidi tady vystupujou. No tady totiž vpravo, tady kdybyste jeli po té silnici v reálu, tak tady jsou, tam jsou nějaký firmy, nějaký fabriky, takže nejspíš tady lidi vystupují a jdou do práce. A tady máme teda pohled na to brněnské letiště, což jak vidím, tak ty budovy jako odpovídají. A dokonce nám tam stojí i nějaký letadílko. No, to je spíš letadlo jak prase, jo, ale dobrý. Tak a nacházíme se v brněnské části Brno-Tuřany. Nebo teda v městské části Brno-Tuřany. Trošku přidám na těch 50 aspoň. Tady můžete vidět po levé straně Tuřanský kostel. A tady je strašně nepříjemná stopka hned před nama. Tady je fakt nepříjemná stopka. Hodně lidí to tady mate. Já teď, jo, on jde doprava, OK. Tak, asi dobrý. Tak, tady máme zastávku Hanácká. Tuřany taky znám docela dost, protože samozřejmě jsem tady už několikrát projížděl nějakým autobusem, třeba je linkou 40. A tady, kdybych teďka odbočil doleva, tak někde tam byla, nebo je pořád posilovna Smart Gym. A tam jsem chodíval asi 2 roky. Teďka už chodím cvičit do AZ Fitness. Tak, to je jaká Chrlická, jasně.
Tak a už odbočujeme krásně na Chrlice. Do mýho vlastně rodného města. Dobře, narodil jsem se v porodnici v Brně, ale bydlel jsem od dětství v Chrlicích, no. Tady jsem chodil od první do deváté třídy na základku, chodil jsem tady do školky, takže Chrlice je moje rodné město. Tak, zastávka u viaduktu je tady docela takhle trošičku schovaná, hlavně teda v reálu. No, v reálu není takhle viditelná. Teďka budeme podjíždět pod viaduktem, na kterým jezdí vlak. Konkrétně tady jezdí vlaková linka S2. Tady z vrchu, ne, tady ne. Jo, tak jo, tam z vrchu by jezdila linka, tyjo, teď nevím, jestli tam jezdí 63, nebo je to ta 59. Ha. No. To teď nevím, ale do Chrlic, co jezdí další autobus, který potom odločuje tady doleva a jede na Chrlickou smyčku. Ještě na nádraží a na Chrlickou smyčku potom. Protože oni se tady ty linky docela střídali, tady jednu dobu jezdila 63, ta jezdila vlastně z Chrlic až na Úzkou. Pak to předělali na 59, nebo 58, ne, 59. Na 59 a ta jezdila jenom do Komárova. A vlastně i teďka jezdí do Komárova. Jenže občanům Chrlic se to prostě nelíbilo, protože byli vždycky zvyklí sednout na ten autobus a jet až na Úzkou. Jenže ono to nedává upřímně moc smysl, protože Chrličani tady mají vlak, a můžou v pohodě za 10 minut být vlakem, že jo, na hlavním nádraží, který je hned vedle Úzké, takže nedává to absolutně smysl. Nehledě na to, že v tom Komárově můžou přestoupit na linku 12 a dojet právě až na tu Úzkou třeba, že jo. Tak, tady zastávka Šromova a ze Šromové jsem vždycky, tady právě jsem vždycky nasedal a jel jsem vždycky ze základky dom. Občas jsem jel z Chrlického náměstí, to už jsme přejeli, ale většinou právě ten na té Šromové. Tak ještě se teda podíváme takhle na autobus tady v Chrlicích na Šromové. No, mohl bych k tomu obrubníku jezdit trošku blíž, ale tak nechci to odřít, ne? Zastávka Zámecká, nebo obě dvě zastávky Zámecká, vlastně v obou směrech, tak prošly nedávno docela dost velkou rekonstrukcí a jsou tam teďka pěkný nástupní ostrůvky, nebo zastávkový ostrůvky. A už to tam vypadá fakt jako civilizovaně. Dřív tam fakt reálně, jak je to tady ve hře, tak se vystupovalo jenom prostě do takové prašné cesty. Protože tady jsou takhle rybníky. Nebo rybník tady je. A prostě není to úplně jako ono, no, samozřejmě. Takže oni to fakt tady předělali, je tam i přechod. Myslím, že tam je přechod, ale jo, je tam přechod. A přibyl tady i chodník, po kterým chodí lidi tady do práce, tady právě od té fabriky, která je tady nalevo od nás.
tady taky dřív nic nebylo a lidi chodili prostě po silnici. Bylo to nebezpečný. Takže udělali chodník a díky tomu chodníku se pak udělali právě i ty zastávky. Jsou tam hezký ostrůvky. Dřív třeba, když na Zámecké autobus odbavoval zastávku, tak za ním stály auta, že jo, protože to třeba nešlo v oběd. Tady ta silnice je docela frekventovaná, takže to bylo na nic. Tady bychom už v dnešní době odbočovali k Decathlonu, kdy tam obsluhuje linky, teda dvě zastávky, linka 78. Jsou tam zastávky Modřice Decathlon a Modřice Mébelix. On je tam potom ještě v zadní části za tím Decathlonem, tak je tam teďka XXX Lutz a právě ten Mébelix, takže je tam zastávka Modřice Mébelix. Tady nalevo máme Skonto nábytek. Za Skontem už je teďka nějakou dobu aj právě prodejna Hyundai. No rovně bychom jeli teda do Modřic, ale my tady sjíždíme takhle dvouma odbočovacíma pruhama na Olympiu. Tak tady si budu muset dát trošku pozor. Tak kruháč tady je taky v reálu. My jedeme tady doprava. No a tady by normálně byla ta čtyřproudovka, my tady máme jako tříproudovku, ale nevadí. KFCčko tady je. A máme tady jinou čerpací stanici, no ale tak co se dá dělat. Jinak ve směru z Olympie, tady všechny linky autobusové odbavují ještě zastávku Modřice Olympia Jih, která je právě někde teďka, by byla jakoby nalevo tady v těchto místech. A ta zastávka tady teda úplně chybí. Ale tak asi se to dá bez ní přežít, no. Ale to prostě tady chybí. No ale ve směru do Olympie, tak ta zastávka jich není. A všichni vystupují až na té konečné zastávce, která je tam před náma. Tak jo, by mě teda zajímalo, kde mám tu výstupní zastávku. Já si teda radši dám tady pauza výstup, takže výstup máme tady. OK. Výstup je tady teda, dobře. Takže tady vyhodíme všechny lidi. Tak, podíváme se na naší konečné tady na autobus. Takže tady takhle vypadá konečná zastávka Modřické Olympii. Tak můžeme zavřít. A pojedeme teda na pauzu. Tu pauzu byste normálně mohli tady samozřejmě trávit tady. Jo. Dá se tady prostě zastavit a vím, že ty autobusy některý tady zastaví tady takhle za tou nástupní zastávku a pak si jen popojedou. Ale my pojedeme na tu točnu tam, která je takhle na koncu tady toho nákupního centra. Některé autobusy stávají i tady vlevo od nás, co jsme projeli takhle to parkovací stání. Tak já si tady můžu vypnout navigaci. Asko nábytek už tady není, místo toho je Primark. No a tady vzadu máme takhle hezky takovou točnu. O, zrovna se nám tady vynořilo auto. Tak, co to tady drncá? No a tady máme hezky místo pro odstavení takhle autobusu. Tak, takže můžeme zabrzdit
vyřadit, vypnout motor. Byla to fakt dlouhá jízda a můžeme jít konečně na konec videa. Tak jo, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, zanechte like, pokud byste teda chtěli tady tenhle repaint vyzkoušet, tak neváhejte zavítat na Marvyho stránky, odkaz máte dole v popisku videa, tam bude ten repaint na stažení a já se s vámi loučím a u dalšího videa zase ahoj.